tady další říjnový backstage. Nesnáším, že někdo bafa. No, takže vás tady vítáme zase po týdnu a... Ptáte se, proč tady strašíme? No, protože highlightem tohohle týdne je horor v divadle. Už druhý ročník, velmi úspěšná akce. Celý dům se změní v takovej strašidelný dům. Ale to bude až v sobotu večer. V úterý se totiž vrací komedie Nápis. Francouzská komedie o sousedském soužití. Pan Le Brun najde ve výtahu nápis, kde je psáno, že je p***. On se to nenechá jen tak líbit a celé se to trošku zkomplikuje. A proto se ptáme herců, jakou repliku máte nejraději? Přece dneska s Evropskou unií a vůbec. A to jste vy. Tolerance, spravedlnost a solidarita. Myslím, že chápu, co chcete říct. Nápis můžete vidět od 7 ve studiu D. A když to nestihnete v úterý, tak další šance je v neděli. Autorským muzikálem Musíme si pomáhat jsme otvírali sezónu. A jelikož je to chebsko-karlovarská koprodukce, hrajeme to i tady v Chebu, i v Karlových Varech. Tuhle středu o 7:30 v Karlových Varech. Hele, Jiří, ty jsi Karlovarák. Je tam nějaký rozdíl mezi Karlovarským divadlem a Chebským divadlem? Tak jedno je lázeňský a druhý není lázeňský, ne? A pojďme zpátky k hororu v divadle. V sobotu večer od 19:00 až do noci. A kdo všechno může přijít, Peti? Všichni nad 15 let. Hele, kudy vede cesta? Co všechno diváci uvidí? No to ti neřeknu. Je to překvapení pro vás. A koho herci hráli v minulém roce? Děsivá manželka Jiřího Švece. Měl jsem zafáčovaný obličej, klobouk, byl jsem na chůdách a strašil jsem lidi ze zhora. Já jsem byla samá krev. Já jsem dělala nějakou mrtvou nevěstu, nebo co? Šílený kněz. Dělal jsem toho Jokera. Takže to s tím bu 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 bu. Takže rekapitulace. V úterý a v neděli francouzská komedie Nápis. Ve středu hrajeme Musíme si pomáhat, ale pozor, v Karlovarském městském divadle. A v sobotu horor v divadle Pleny sebou. Tak čau. Ahoj.